ダビデ。Pojď nahrávat. A stejně furt čumím na Davida, jako ty záznam nahrávání na ono. Měl jsi to měl výborné, měl jsi lepší než já. Já bohužel ta kamera se občas to... Tady je tam nějaká... Ta byla špinavá a možná se to rozmlužoval. Předtím to bylo dobré, jo? Jo, jako perfekt, mě spáhá výborně, se tam klepala ruka. Když se to podívej na internetu potom. Jo. Ten tvůj záznam tam zmyslím, je. Díky. Jo.
Yeah.